Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další tutoriál, nebo dneska spíš rozbor ze hry Counter Strike Global Offensive. A vzpomínáte si, když jsme v posledním nebo předposledním tutoriálu si projížděli pozice na Infernu. Jak jsem říkal, že tady za ty cementy moc hráčů nekouká. Tak teď se nám povedlo něco, co jsme teda v Let's Play ještě neměli. Nicméně já jsem během, vlastně her z fanoušky, natáčel demo. A během jednoho toho zápasu se mi tohle povedlo, takže já jim teďka pustím nekomentovaný e, krátký demo, který je bohužel teda trošku zalagovaný s tím, ale bohužel nic neudělám. A potom si to nějak rozebereme a okomentujeme, takže tady to máte. Tak, tady jste mě teda demo ukázaný. A Já co si myslím, že je nejposlednější u toho ninja difuze, je prostě vybrat si dobrý místo, potom vlastně nezmatkovat, to je strašně důležitý, protože jakmile bych začal zmatkovat, že tady kolem mě běžel terorista tím kostelem, tak bych taky, tak by to mohlo dopadnout prostě špatně. Takže nezmatkovat potom e, dobře poslouchat, protože samozřejmě vy potřebujete vědět, kde ty teroristi jsou. Tam byly vidět hned dvě situace v tom demu, který si teďka řekneme, abyste v příštím, až se na ně znova, e, mohli na ně dát pozor. V první řadě jeden terorista tady probíhal kolem mě kostelem. Já jsem se ani nehnul, já jsem tady byl furt zalezlej, protože jsem tušil, že sem nepůjde. Prostě, jak říkám, říkal jsem to i v těch pozicích. Moc se ti tam nekouká, takže já ty pozici věřil. A potom ještě jedna, jedna situace je ta, že vychází vycházím už tady, když se chystám k tomu defuzi. A teď tam musíš nějaký krok, jak že jsem se ještě stahnul, že jsem jakoby už naznačil, že vyjdu a ještě jsem se vrátil. Protože jsem slyšel teroristu někde tady v okruhu tady někde kolem té žlutý nebo něco takového. A myslím si, že kdybych tam vylez, takže bych umřel, ale potom se na to podíváme, já sám jsem ho ještě neviděl z toho třetího pohledu, takže se na to mrkneme a jdem se na to asi podívat, asi tady přestanu kecat a jdeme se na to podívat. Tak jsme opět v demu, opět ze stejné pozice, teď si to trošku probereme. Já jsem v tuhle chvíli věděl, že teda mi zabili toho mého spoluhráče na Ačku a bylo mi jasný, že budou hledat dalšího. Naštěstí tady náš spoluhráč už stavoval s Ačka, který ho zabili, takže jsem trošku doufal, že by ho mohli považovat jakoby za mě, že jsme ho zkusili prostě v jednom na tom Ačku. A tady bylo vlastně nějaký dobrý, že oni nám rychle vystřelili všechny čtyři hráče, že vlastně neměli čas se starat o to, kde můžu být já nebo něco takového. Jak vidíte, tak jako oni teďka docela roztahaj. A teď vlastně, když posloucháme, tak teď slyším jednoho, jak probíhá na City Spawn. Tady jsem měl štěstí, mohl no, tam mě mohl vidět, na no, to se potom ještě podíváme. A teď jsem právě naznačil, že už půjdu a ještě jsem ho tam zaslech, takže jsem nešel. Teď jsem slyšel, že odbíhá, tak jsem to vylez a tady už teda znáte. Teď se na to podíváme teda z úplně z jiného pohledu, ještě jednou a naposled. Tak jsme opět v demu, já jsem to umyslně trošku zpomalil, aby jsme měli větší šanci si to tady projet. Tak tady vidíme, jak zabil našeho spoluhráče. Co pa ty tady vymýšlíš u toho kostela, ne? Ten tam nešel. Podíváme se, jak to vypadá tady na tom um, plentu. Tady běží terorista do kostela a probíhá kolem nás, víte, že na to místo i koukal, ale prostě tam nešel, já tam prostě nebyl vidět, jo. Tady jsem já, vlastně z mě absolutně neměl nárok vidět. Tak, co, jak to vypadá tady? Tady jsou na plentu, teď se u nás nic posledního neděje, tak se podíváme, co naši tady vymýšlí. Tady ještě zabije toho našeho jednoho kantra, který tady volkuje ten banán. U nás se pořád nic neděje, já to hlídám, nebojte se. Tak, tady ho zabijou. A teď tady bude podstatní to, že já za chvilku vylezu, už tady vylejzám a teď se podíváme sám tuhle tohle pozici. Teď jdu do dveří a teď tam proskakuje terorista, to mě mohl vidět prostě. Tak teď tady vylejzám a to je ta chvíle, kdy jsem ho uslyšel. A on je tady někde... U, teď mi zmizel, jo, Téhle, teď až utekl na CT Spawn. Takže kdybych já vylez býval předtím, uh, tak to mohlo být vlastně hodně špatný. Případně kdybych běžel. Naštěstí já jsem ho celý vyvolkoval, takže oni absolutně o mě neměli šen a začali mě někde hantit úplně nesmyslně. Přičemž oni museli vědět, že já mám eko, nebo aspoň si to myslím, protože oni byli... všech pět jich bylo živu. takže já nemohu mít žádnou zbraň. Nicméně... Uh, takže takhle to vypadalo. Já věřím, že se vám dnešní takový trošku jiný tutoriál líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, koment odběr nebo sdělejte. A já věřím, že u dalšího tutoriálu anebo jiný série se opět uvidíme. Takže nám přezky den a mějte se fajn. Čau čau.